dnešním evangelium slyšíme o uzdravení 10 malomocných lidí. Pokud budeme číst tohleto evangelium pozorně, můžeme si všimnout toho, že těch 10 nemocných lidí stálo opodál od Ježíše. Nestáli v jeho blízkosti ani se ho nějak zvlášť nedotýkali. Věřili, že je milosrdný Bůh, dokáže uzdravit. A tohle může být i taková inspirace pro nás, abychom Bohu nedávali mantinely, i když o něco prosíme. On sám naše prosby slyší a většinou je taky vyslyší. Akorát trošku jinak, než my očekáváme. A nakonec na to nejpodstatnější. Z 10 lidí přišel poděkovat jenom jeden. Dnešní texty jsou pro mě velkou inspirací, nejenom proto, že Ježíš koná zázraky. Na to jsme si už nějakým způsobem zvykli. Ale inspirace je pro mě v tom, že nás Ježíš učí a nabádá k tomu, co zvládne každý z nás. Být vděčný. Nemrčet pořád na to, co se nám děje, ale vážit si toho, co se nám děje. Být vděčný Bohu, ale také především lidem kolem mě. A tak výzva na dnešní den, nemrčme, ale buďme vděční.